Zástupci hlavního města Prahy, Středočeského kraje a společností České dráhy, ROPID a operátor ICT slavnostně představili novinky v nákupu jízdného pražské integrované dopravy. My jsme představovali dnes virtuálně lítačku, to je vlastně aplikace, kterou máte v mobilu, můžete si stáhnout a prostřednictvím ty aplikace můžete si kupovat jednorázové jízdné. Kupony si budete moci aplikaci kupovat až koncem roku. Nově si přes stránky PID lítačka můžete nahrát dlouhodobé jízdní kupony, například i na bezkontaktní platební kartu. Můžete to nahrát na platební kartu Mastercard nebo Visa, je to prostřednictvím e-shopu, na který najdete a tam vás prostě ten jednotlivé kroky dovedou až ty platbě a je to platné. Tento kupon si můžete nahrát také na inkartu a je to rovněž přes e-shop si můžete toto pořídit. Smyslem PID lítačky je nabídnout cestujícím vyšší komfort a integrovat Prahu a střední Čechy. To znamená, že občané a cestující ze Středočeského kraje budou moci využít tohoto komfortu a že vlastně ze svého domova nebo přes mobilní aplikaci mohou si nakoupit kupony přes tu aplikaci krátkodobé, ty dlouhodobé přes e-shop s tím, že nemusí teď navštěvovat ty kontaktní místa v Praze. Novinkou je také mobilní aplikace, která cestujícím nabízí jízdní řády, přehled parkovišť P+R a v neposlední řadě také nákup krátkodobých jízdenek. Ty dlouhodobé by měly jít přes aplikaci pořídit nejpozději koncem tohoto roku. Jan Veselka a Jaroslav Šetlík, Televize Praha.